Takže já vás vítám u instruktážního videa k tomu, jak používat náš Hopsegan. Je to pneumatický kanon, ke kterému dostanete takovýhle zásobník COčka. Tady ho jednoduše našroubujete. Trošku ho unikne, to si nalekejte. Šoukne to. Tak. Předtím jsem vám měl říct, abyste se ujistili, že je vypnutý hlavní vypínač, hlavní uzávěr. A teď, když mám našroubovanou tlakovou láhev, tak ho můžeme otevřít. A když se podíváte sem, máme tady ukazatel tlaku, který je uvnitř. Samozřejmě čím víc to bude napuštěné, natlakováno, tím dál dostřelíme. My zkusíme dát třeba jenom tak do půlky. Testneme, jak daleko to dostřelí. Dovnitř dáme tričko. Jinak střílet můžete kromě triček vlastně cokoliv. Můžete tam vystřelit konfety, můžete tam dát plyšáky, cokoliv vás napadne. Kytky jsme stříleli. Tak, tady máme takovouhle pojistku. V případě, že by to bylo natlakováno a připraveno, odjistím, namířím a teď se podívejme, jak daleko nám dostřelí na polovinu natlakovaný airgun. Takže na vnitřní použití stačí rozhodně menší tlak. Přeju mnoho zábavy, když si budete chtít airgun půjčit, můžete ho mít i s instruktorem na skákacích botách, nebo vám ho pošleme a můžete si ho obsloužit sami. Mnoho zábavy, ať to skáče!